Čau, teď je tady Michal a Dominik. Čau, čau. A vítám vás u dalšího dílu tady z naší série Vysvobození Zakáriu ze Sendu. A to už dělá budeme dělat, tak nejdříve zase ukážeme novinky, já se celkem dost, kdo se činil a potom se právě já tam někdo psal, že je opuštěný důl tam potom, či já jsem to našel, pojďme se tam podívat a proskoumáme ho. Tak, čas si pouštím stopky, dneska je neděle, 31. března, teďka je půl 11. dopoledne a Dominiku, kam jsi šel? Pro ten krumpáč. Jo, tak. Tak jo, a tady vidíte, že 18.3. je vykopání a design farem plus chodby k ním, tím myslím pumpkin a melon farmu. A 21. jsou dokončeny všechny zbývající. Přistupujeme ukázat, když tak na to je počkám, už jdeš nahoru? Jo, už tam budu. Ok. Já už jdu tvůj nick. Tak jo. Čiže tak, jestli prostě ještě půjdeš, tady máš i tak dřevo, tím, co jsi byl najít, tak jsem byl natěžit teďka. Před natáčení. Ok, já to uklidím potom, až půjdem z dolů. A ne, já myslím, že ty to jsi nebyl, abys nevíš tak na točky. Je to klenou, tak jo. Tak jo, no a pojďme se tady podívat, tak to tady vypadá, to tady je nadizajnovaný. Dominik už to věděl, tomu jsem to včera ukazoval. Tak jo, čili tady jsou melony, samozřejmě na to šlápal, že to není úplně všechno. Tady jsou dýně, jestli se můžeme jít sklidit, tak chceš si šlápnout, nebo to mám udělat já? No, šlápnu. Tak jo, když tak se sbírej. No, 28, to je pěkný. Je to stejný design, stejně dlouhý, stejně velký. Tyhle ty dvě farmy. Tak jo, a tady se jde nahoru, dolů, protože tady je ta řeka, čili tady jsem musel jít dolů, aby jsem se nedostal do vody. Tady už něco vidíte. A takhle, takže tady jsou víty, brambory, mrkve a tady jsou ty beetrooty. Tak jo, čili... Víty možná už můžem. Tak jo, tak to zmáčkni. A vy sledujete, co se stane. Takhle, tady nám to spadne do hopru, já si myslím, že to asi můžeme už vypnout. A teďka musíme tady ještě taky jít sem a ještě tady pozbírat to, co tady je. Mám 21 beetů, kolik tady toho je. Tak jo, či máme skoro půl stacku wheatu z tohohle. Na to, že tady je kolik? 1, 2, 3, 4, 5 políček, no takže, a co takhle na to říkáš? Takhle, jak jsem to udělal. Mně se to líbí. Takhle ty pysny a to. Tady jsou slepy, čili Dominiku, chodíš se po slepech. Dosáhneš tady, takže ještě budeš sázat, tomu tak to krásně vyjde. Jo? A to nepošlepeš. Čili se chodí po slepech. Tak ukáž, kolik toho máme. A už to dojelo. Takže máme přes tak wheatu a 2,5 staku semínek z toho. Tak jo, tady jsou, to je, mrkve a brambory, to ta chodba je tak dlouhá, aby jsem se prokopal do týce wheatová farma, že jsem musel dělat takhle další. Tak jo, chceš pojádat tak, kolik tam je toho, sklizenýho. No, pěkný. Tak jo, či já ještě tak zmáčknu ty brambory a mrkve, nebo jak jsou na tom? No moc, já bych je ještě nemačkal. Tak jo, to ještě necháme. A tu řepu, tu plemne. A řepa, ukáž. No, to bych taky ještě asi nechal. Je to všechno, že stejným designem, takže... Tak, no, čili to by byly ta novinky a já si myslím, že tam můžeme jít sepat do toho opuštěného dolu. Mhm. Čili to 21. když jsem dostavil ty farmy. Tak. Já si vemu... Jo, já mám všechno, to je dobrý. Takže máš vodu? Ne, tak tu nemám. Tak si vem. Takže jdu do skladu ještě. Čili to je 21. když jsem dostal ty farmy, jak jsem potom se přečetl komentáře a zjistil jsem, že tam o zprávy teda a zjistil jsem, že mi někdo psal, že má opuštěný dům na našem sítu a není to zase tak daleko. Je to prakticky tady hnedka za tím mostem. Čili jsem se to našel a no. To je teda krumpáče máš? Takže fanouškovi děkujeme. Jo, krumpáče máš? Aspoň. Jo. Vodu si vezmeš, dřevo máš? Ano. A nějaký točky u sebe taky ze začátku? Jo. Tak jo. Stok. A to je dobrý. A teda staka 44. To hodně dobrý. Tak jo, čili tak čeká na mostě, jo. A potom přejď. Okej. Okay. To vždycky taky nemohu to dělat to, že ten most zastřeším. Aby ho nezastřešoval, mi se líbí takhle. Jo. Tak to slyšeli, tak nebude bez, tak bude bez střechy. Já stejně to byl takový šivný projekt to postavit.
Tak jo. To Když to zabrali dolů, choď jako co by zvaný člověk. Pokud máš tady most, budeš chodit po zábradlí, tak jo, tady se dáme doleva. A kdyby byla noc, tak už bychom viděli točky, ale jelikož noc není, tak máme smůlu. Ale jo, už jsou vidět. Koně, říkal jsem ti, já jsem z toho zábradlí. jo, promiň. Máme vidět naše rozhledna, kterou jsme To hrozně si dlouho nebyli. vyfotím. Co? Tady mám pěkný screen. Ty Pěkně hory. rovný, co? Ta stěna. No, a ještě jak tam projítá mrak, tak to vypadá pěkně. Co je tam je? Mrak. Dobrá, kohle, já mám blbý. Tak jo, tam je ještě tak naše rozhodna pěkně vidět. To už jsme hrozně dlouho nebyli. Jo, tamhle. Tak jo, tady jsou vidět ty točky, které jsem sem položil, aby jsem si poznačil cestu. A je to tady pod tím stromem. Přede mnou. Čili tady, já je to tam prokopli, byl jsem už tak hodný a dal jsem tam vodu, čili můžeme tam rovnou skočit. Kde jsi? Tady, no, po troškách jsem říkal, jdeš. Jo. Tady, byl jsem tak hodný, dal jsem tam už vodu, čili tam můžeš skočit rovnou. Tak tam hupni. Čili tady jsou už tak lidi, jsou řadnice, kdyby se někdo ptal. A já tam jdu. A jsme tu. Tak jo, čili se asi rozdělíme, ne? Asi jo. Ale tady to zrovna nikam nevede, čili já jdu kousíček s tebou. Ale zlato, já se Tak já pro postarám něj o jdu. uhlí. Já pro něj jdu, proto za to. Jo, to co to trošku laglo? Jo, no, haglo. Přitom mám plný připojení, tak nevím. No, 4 zlata tady byly. No, tady je uhlí dost. Už je vytěžen. Jo, kolik padlo? 40. To je pěkný. To máš ten Fortune krumpáč, ne? Jo. Tak jo, jinak hrajeme na Peaceful. Páč. Posledně jsme byli se Zekirem tenkrát jednou v opuštění dole, tak jsem tam asi pětkrát zdechnul na pavoucích u jednoho spawneru. Bylo to v Large Biomes. Aha. Oh, tady je to trošku větší. Je to větší. Psal, že to má na šířku nějakých 300 bloků ten důl. Ten komplex. No, tak to je hodně. A že si prej myslí, jestli to nejsou dva komplexy spojený do jednoho, že se to takový generovalo. Což je A kdo klidně to psal možný. vlastně jméno? Nevíš. Puh, to už se nepamatuju. Toho kanálu. To je škoda, my jsme ho mohli pochválit. Oh, shit. Tady je uhlí, tak já ho vezmu. Až někdo do točky, tak ať mám z čeho vyrábět. A ještě tak těžíme zase všechno, jo, takže poprosil jsem Dominika, aby si vypl šejdry. Byl tak hodný a poslechně, takže tak ono to video, YouTube videa s tmavou, já jsem zjistil, takže ono, když ty tam něco vidíš, tak ono tam nakonec to ve výsledku to je ještě tmavší. Aha. A ono, když jsme v podzemí, tak šejdry jsou ti celkem na nic. Když jsou vysaš venku, abys měl pěkný kraj, abys to měl pěkný. Ježiš, tady to je ohromný. No. 30. Paráda. Ale já mám čestu. Paráda. Mám torče. No a já mám trhlinu. Ale, Je. knížka z Infinity. Ježíš, já jsem blbec, já hodím ty vole diamantej krumpáš do díry. Ježiš, ty jsi vůl. Ještě řekni ta baláva. Ne, Tak to takový máš štěstí štěstí. jsem neměl. No já vidím tvůj nick, jsem kousíček za tebou. A jak vypadá ta trhina, je nějaká velká? No, je tam hodně toho dolů, ale řekl bych, že je docela velká. Ale já už jsem možná taky tady, počkej, kde jsem? Jsi pode Aha, mnou? no. Tamhle. Já Tady vidím. jsem. Já tě vidím, ale já to taky trošku osvítím, že víš, co mě napadlo, jestli tady nedáme screen. Já to tady Jo, to trošku není prosvítím, špatný nápad. ať to je vidět na té fotce. Ale tam je spawner. Ty trhlině. Tam jsou pavučiny. Vidíš No. tamhle? Jo, tak tady je to ale ohromný, jo. Takže tak pojď sem za mnou dolů. Třeba tady pod té vodě. Tak, počkej, kde to dáme? Já bych to dal tady takhle někde.
Počkej, jenom vykopu do uhlí. A tam zahotíš někam. Není díra. Jo, tady to vidět pěkně. Tak fotím, když tak. Mám. Taky. Tak jo, kárme se zpátky. To ještě tak provytěžíš? Jo, já to tady doprozkoumám, když už jsem tu. Dobře, kárme už tak zpátky nahoru. Tady jsou. Tady je hliněná místnost. Trošku rozgrifovaná, roste tu tráva. No, trošku rozgrifovaný to tady je, jak divně se tady vygeneroval tady ten prostor. No, láva tady. Tamhle je ten spawner. Já mám další cestu, když tak. Tak ukáž, co v ní je. O, železa. Torče. A nametag. Mám nametag. Shit. Ale to je pěkně, že jsem tam našel tu knížku s tím Infinity, to se bude hodit. Do sebe hodně, hodně hlavně korda draka. Přesně tak. Víš, až budeme jsme zjistili, že i tak zase nepotřebujeme to Infinity, že vás taky šípů relativně stačí, ale... Je to lepší. Je Stačí to ti jeden lepší. šíp. Právě. A tady jsem, tak jsme se zase potkali. Tak já si udělám torče. Jo. Víš, jak si neopracovávají to dřevo všechno, a ti zbytečně Já si zaskáče inventář. neopracoval všechno. Zbytečně ti to zaplní inventář. Vyprázdnil si zhodou, než jsme to všli. Jo, vyprázdnil. To je dobře. No, tady teče láva. Tam Nebo chodit spíš já nebudu. ho měl vyprázdněný už minule, Jo. takže. Já to mám tady zase rozsáhlý. Taky, okay, že tady pokračuje do jeskyní. Ono je málo. Třeba bloky. Takhle Možná najdu kousnou. čest. Máš tam cestu? Jo. Nemám zatím, no, ale snad budu mít štěstí. Jo. Určitě tady nějaká ještě bude. Pochybuju, že byly jenom dvě, na co jdu. Na konci dílu teda bude už enchant. Jo. Ale teďka přemýšlím. Meče už asi máme enchantovaný oba, že jo? Jak to je? Meče? No. No, myslím, že jo. Už tak se ještě mrkneme, ale já mám za to, že meče už máme dva enchantovaný, čili to bychom nemuseli, čili bychom teoreticky mohli zkusit enchantovat luk. Já bych ho... No, to není vůbec špatný nápad. Já věděl, že to tady bude pokračovat. Já to věděl. Já možná budu mít na dva enchanty, takže... Jo? To už má třeba Jo. 30. Já budu mít asi 33 level, takže dva enchanty, no. Mám další truhlu. To je super. A teda dostat se k ní, tyho jsem se tady musel prokopat takovou klidnostním štěrku. O, lapizy, 9, zase další torče. Enchantovaný Golden Temple. A Beetroot semínka tady nechám. Děláme farmu. No, myslíš, že je mám vzít? Co, Dominiku? No. Myslíš, že mám vzít Beetroot semínka, když máme farmu? Nebo je tady můžu nechat? To spíš nechej, když máme tu farmu. Ok. Co taky myslím. To je zbytečný to sebou brát. 31 na level. Ok. A jak na tom glumpáč, aby se nerozbil? No, překvapivě má, je furt zelený a dost. Tak to je dobře. Ježišmarja, tady je to rozsáhlý jak báze. Je to tady hodně velký. No. Tady je troška, že to už dávat nemusím. Teď trošku ušetříme. Další uhlí, takže taky beru. Já se akorát možná si vzal málo krumpáče, jsem měl dva krumpáče sebou a asi jich je málo. Ty jsi furt v té trhlině nebo už jsi pryč? Už jsem pryč. Já už tam proskoumal. Jo, no, ale ty to řekneš a zrovna jsem u trhliny. Další nebo už ta, co tam jsme viděli?
To, co jsme viděli, ale jo, A ten pěkný spawner tam tady. byl, nebo to byl jenom puklý ty pavučiny? Tady není spawner, takže to je někde jinde. Tak a viděli jsme tam ty pavučiny, tak jestli už u nich byl, nebo ne? Ne, to ne. Ok. Já to teda tady proskoumám, když jsem tu. A Když je ne, v jaký tady. jsem úrovni? Já jsem v úrovni kolik? 25, ty krásu, to není asi tak nějaký tady to. A já jsem Teoreticky. No. v úrovni 18. Kámo, ty klesneš ještě kousíček a mohl bys tam najít klidně idea. Ale já mám za to. No, to bych se vůbec nezlobil. Za to mám. Jo, jsem nedaleko těch pavučin. A nešel by se tam mrknout, jestli tam třeba jestli tam tady ten spawner nebo ne. Jo, já bych se tam šel mrknout, ale nejdřív to tady protěžím. Tak jo. Že tady je to fakt obří. Je to tady hodně velký, no. Tak ale aspoň zas máme. Ještě tady v té sérii jsme v dole nebyli. Další truhlo. Truhlo. Jsme ji Mám našli na truhlo. stejno. Já mám Nejntek. taky. Aintek ber. Ale je na Já tady pět mám torče zajímavý. a aktivátor Rayleigh a klasický power. Benonový Okay. semínka nepotřebuju. A tak jsem si zlákl na ty torče, no. A já vidím, ty mi nechceš kousíček ode mě. Oh. Ale se sníš teda, no. Oh, diamanty. Vidíš, co s o čem jsem mluvil? Není to ani 5 minut. Tak koukej se na takovým lol místě se za mnou portni. No počkej, to tady zase najdu, ale potom už. Teď to bude vidět na tvým pohledu, tak. Oh, ty jo, to si vyfotím. Možná je to třeba potom ten screen. Jo. Až dotočíme. Je, kam to spadlo to železo? Ne, no, nikam nespadlo. Tak já je to vytěžím. Jo. Ale říct se radši obkopy, aby tam někde nebyla za nima láva. A zde tam ještě. Jo. Asi kde je to? V trhlině nebo někde dole? Jo, v trhlině. Jo. A jsem v úrovni 12 až 13 až 14. Tak taky, jak si vyber. A teď jsem konkrétně v 13. Ok. Jeden. No, já se potom kouknu, kolik mi spadlo. A kolik tam je 10 kostek? diamantů ze 4 kostek, to jde. Jo, to je pěkný. Tak. A je to tady takový buklý ty pavučiny, tady pavučiny dobytujou ve vzduchu. Ale jo, to je pěkný. Když tak pěkně znamená, že jsou třeba ještě někde další, ty trhlině. Kouknu. Tam jsem byl vzadu. Ne, nebyl, tady jsem ještě nebyl vzadu. Tak se sem jdeme mrknout. Je tu železo. Tuta voda mě tu irituje, takže ji zastavím. Jaká voda? Tady v té trhlině. Jo. A ty chodby toho dolů, co jsou v té trhyni, ty už máš tam proskoumaný a vytržený? Jo. No já se teďka blížím taky k té trhlině zase zpátky. Už jsem v té hliněné místnosti, která je hnedka vedle. A to žiš teda? Když tam bylo takový lol místo, ať to je teda zaznamenaný. Jo, těžím. A já jsem se Teda. ptal, jestli točíš. Jo, takhle. No, tak to si ti klidně mrknu. Ano, točím 19, 24 sekund. Dobrý. Tak já se jdu kouknout na ten spa. Sakra, A, spavne. dobrý, Jo, je tam. ještě jeden krompáč. Je tam spavne. Jo? Tak já ho svítím, nebudu ho ničit. A když tak si třeba i vyfoť souřadnice, nebo u každého videa tím, kde to je. Když jsme vám Jo. někdy dělali farmu. Tak souřadnice jsou ve videu. Dobře. Mě není jistota, že už bychom to potom našli. Tam jsem vzadu byl? Nebyl. Jsem tam mrknout.
Tady to je minecart. Tady to je Google. Ta trhlinu jsem prosvítil dozadu. OK. A něco zajímavého tam ještě bylo? Akorát uhlí a železo je tady. Dobře. Ježiš, máš ten Fortune, kolik už máš uhlí? Co? Kolik už máš uhlí, když máš ten dátem Fortune? 6 taků, jestli vidím dobře. To je krásu. To je pěkný. No a už mám 27 a půl, či já si možná, když to dobře půjde, tak si možná taky budu moct na konci dílu udělat ještě enchant. Ok, to je dobře. Je to vždycky si každý bude moct enchantnout luk a ty třeba můžeš začít už s brněním. Že diamanty máme, či už se rovnou můžeme asi vykratit diamantový brnění a postupně ho enchantoval. Jo. To není špohodný nápad. Takže diamantů máme myslím něco kolem 2 staků, ne? Jo. Nějak tak, no. Teďka ty tam přidáš další vlastně. Po dnešku. Kde jsi říkal 10? 10, no. Tak jo. Já si myslím, že se na konci dílu můžeme... 32 level. Jo? Ráda. To dáš si myslím. Já si taky myslím. To je na pohodu. Ty stačí ještě párkrát najít nějaký větší uhlí. Ale já mám lapis. A máš to. Či lapis beru, ten se bude hodit. Ježišmarja. 28. 28 ze tří kostek je pěkný. No tak tady je to extrémně rozsáhlý. Chceš furt ty trhliny nebo už jsi zase v dole? Už jsem v dolech. A nedaleko trhliny. Oh, dobrý, nevytaklo to na mě. A mám další spawner. Na co? Na ty pavouky. Jo? Tak já ho zase ukážu souřadnice, kdybychom chtěli nějakou větší farmu. A on tam je to omezení nějak vzdálenosti, to musí jít do nějaké určité vzdálenosti, takže... No i taky ukážu. Jasně jo, tak třeba by to bylo blíž. No, aha, oni jsou dokonce dvě u sebe. Dva? Jo, dva vedle sebe. A jak blízko sebe? No. Tak 16 bloků. Hej, to by vyšlo. A jsou vidět? Jeden od druhýho? Jo, jsou vidět. A když se na něj pojáš, tak se nám točí ten pavouk, jakoby v tom. Když stojíš u jednoho. Jo, točí. Ale já jsem nad tebou kousíček a jeden tvůj nick pod sebou. No. Tak jo, když tak koukáš souřadit, tak to možná spíš uděláme tam tu farmu. Nebo se sklidně ji vyfoť přímo už. No, já jsem teda ukázal souřadky. A fotíš je to ještě tak, jak to tam je, ty spawnery. Jo. Mám další truhlu. Železo, torče, uhlí a knížka, tak co pak tam bude? A kurz of vanishing nechci. To se tam klidně nechte. Tak jo, či jo, budeme mít double case spider farmu. To je pěkný. To jsem snad ještě ani nikdy nestavil, čili se musím povědět, jak se to vůbec staví. Ty už to někdy stavěl? Kou farmu? Ne. Taky. Nestavěl. Především, jestli se mi to vůbec někdy povedlo takhle najít, čili to bylo vedle sebe. Čili tak máš tu fotku? Mám. Dobře. Pošle s něj zase, potom. Jo. Díky. No. Podle toho, jak je to tady velký, tak si myslím, že to asi dneska prozkoumat úplně nestihneme. Či já bych nebyl asi proti tady být v příštím díle, co ty na to? Taky si myslím. Konec, ten už asi dneska natočit nestihneme. Že je yeah. Co pak? Tak taková pas, ty vole. Taká pas? No láva tady, no to radši zaleju. Olej, polej. Na mým pohledu je to vidět. Tak to je jasný. Je, já tam zahučil. Doufám, že tam nechcípneš. Ale jako do vody, to je dobrý. Takže chill. Tak jo.
Je tu uhlí, to beru. A další korba. A furt vidím tvůj nekři, to se vzdaluješ, ale furt to vidím. No a už mám skoro 33. level. Paráda. Mám skoro 29. Prosím, jak nemám ten fortune, tak těch expů nepadá za stolik. A jsi v dole nebo jsi furt tý trhy? V dole. Jo. Já tě slyším. Jak těžíš. Jo? A tvůj nik nevidím nikde. Jo, tady, to nad tebou. Tak super, tady mám redstone, tak ho vytěžím. Ver, ver. Počnem. Jo. Tak. No. Slyším tady někde tý zvodu. Nemáš já? A už jsem mi našel. Vidím tvůj nick, no, nad sebou. No. A furt někde tak celou dobu podle sebe. Jo, tady je ta hliněná místnost. Další, druhá. A já mám 33. level skoro. Paráda, že ty fakt dáš dneska dva enchanty. Yes, 33. Výborně. A mám těch surovin, to bylo fakt hodně, takže. A už tam máš prozkoumaný? Jo. Tak ještě se sem za mnou portou, že bys mi tady s ním pomohl, já tady mám celkem ještě dost. Ok, já jenom tady do svítím. Jasně. Ty chodby. Samozřejmě, jestli tam ještě něco máš, tak tam ještě tak ještě počkej, no. A ještě tak to mám dělat, to tam není nechaný. Tady dostou kytky. A mám taky spawner. A pavouky. Tak já našel lávu. Lávu. Ok. Já jsem musel dělat torče, že už mi tam ty došly, co jsem měl. Tak, 32. Uhlí. Dobrý, dva taky torči, to mě mám teďka chvilku vystačit. Ale se opět tady k tomu spawneru. Takže mám taky spawner. LOL. Co další pak? Diamanty. Jo? To je v dole? Nebo někde v jeskyni? No, u lávy. A co ještě, tam? Ještě že jsem sem šel. Vidíš to. Tak se hlavně dej bacha, ať tam na té lávy nezaučíš. Neboj. Vodu máš, takže máš jednodušší, než to stavě pomocí bloku. Jo, musím říct, že Fortune Krump HC nám nějak drží. Tak jestli na něj Unbreaking, tak on vydrží. No na něm je Unbreaking. Dohoří ti mě praskl meč. Ale já jsem zase v té trhyně, jak jsme byli, jak jsme se fotili. Okay. Ten spawner je kousíček od toho. Tak no, bohužel padly jenom z dvou kousků dva diamanty. A jsou tam ještě nějaký, chceš tam ještě trošku obkopat, jestli tam třeba jsou někde schovaný. Ale žádný tu nevidím, krom železa. A ne, tam chceš trošku obkopat, víš co? No, obkopávám. Když tam třeba nejsou někde paralelně s tím. Nejsou? No. To je jedno. Hele! No, možná budeme mít. Já jsem tady u toho prvního spalinu, to byl v té trhlině, jak jsme na to koukali. Tam jsme se fotili. A mám kousíček v podstatě nad ním. Je druhý. Aha. A ty double jsem měl kde? Co? Ty jsi ten double měl kde? Od té trhliny. No téměř u sebe jsem měl. To je ale jakoby s tou trhlinou, jako jestli byl v té trhlině nebo někde stranou. Stranou trochu. Aha. Ne, že jistě, že tady by možná šel taky udělat double. No. Když jsou, dalo by se říct tak 30 bloků od sebe na vejšku a nějakých, nevím, 20 na dílku. Aha. Jsou v podstatě vidět od sebe, když stojíš u jednoho, tak vidíš skoro na druhý. Jinak budu mít asi 34 level. Paráda. Já možná dneska dám 29.
Ještě moc nezbývá. 34 level. OK. Já bych se možná mohl ukázat svou řadici, co? Těm spawn room ještě. Jo. Kdyby náhodou. O, mohl. Kudy mám to bylo? Počkat, to bylo někde tady. Jo, tady vlastně podal těch kytek. Tady je. No již nevím, to ne, možná, že to je daleko, nevím, jestli to bude. Ale souřadnice to můžu ukázat takhle. Dáme jeden, tady za rohem je druhý. Vidíš mě? Jo, vidím, jsi kousíček. Ty jsi kde? Jsi někde v té druhině? No. A tak nic. A tady furt lítám po těch dolech. OK. Teď jsem v trhyně. Jo. Jo, takhle to je krásně vidět, že čili možná tam ta WXP farma půjde. Ale to ty jste nechal, že jo, za to v té trhyně. Aha, mě došlo místo. Tak něco vyhoď, nebo jako myslíš místo v počítači? Nebo jaký místo? No. Počítači? Místo, ne, tady v Minecraftu v inventáři. Jo tak, už jsem se vyřešit i po nahrávání. Ne. Tak něco vyhoď. Něco nepotřebného. OK. Já jsem ještě tak v té trhyně, tady teďka těžím za to, co jsi tady ještě nechal po stěnách. Já se nedaleko tebe. Ale slyším, jak to tady cinká. Máme seš. Ale, podívej, když jsi tady. Hej, dáme nahoře, když se podíváš tady za tou vodou, no když tak si postav třeba nějaký most, ať se podíváš. A jaká ke mně? Momentálně jenom tady vemu to železo. Jasně. Tam u tebe. Jo, hej. Tam je ten jeden. No. A tam je ten druhý. No, to je hodně dobrý. Tam je ten jeden je v podstatě tam někde v té stěně. Jestli tam chceš vypojat, tak se vám klidně postav most. Já se tam čumnu. Krát ještě jak mi došel ten meč, sakra. Kdyby tady byl ještě jeden, tak to nenajdu už. Tak, ukáž. Ne, skočím tam. Teď se poupovat sem tady do té chodby. Já ty jsou fakt hodně blízko sebe. Ježiš, tady to je ohromný ještě. Obě tady už jsi byl. Jo, vidím no. A já koukám, že mám nad sebou furt doli, tak se na ně jdu kouknu. Ty trhyně tam jsou no, ještě furt. A tady je uhlí, pojď ke mně. Ber. XPčka. Tu ten díl můžeme trošku protáhnout. Klidně, jestli chceš. Já mám času dost. Já mám level 35, to je hodně dobrý. Mně se dá 36. Ale si dáš 36. No. Jestli tu bude ještě hodně uhlí, tak jo. A vypadá to, že uhlí nesklame, takže. Ježiš, já mám tyjo, asi 12 taků uhlí, takže. Tak si z toho udělá bloky? Asi jo. Ježiš Maria. To je. No, chtěl jsem si postavit most přes díru. Místo kopu jsem tam položil zlato. A dobrý, naštěstí tam žádná láva nebyla, jsem si to hnedka vzal zase. A tady je železo. Já jsem úplně na vrcholu tady ty trhliny. A mě praskl krumpač, čili dřevo. Udělám si krafták, udělám si pece, nějaký železo si přepálím na krumpač. Šup. Mám na 35. Jak jsem říkal. Jo. Ale jsi šel kam, jsi šel v té trhlině nahoru do těch chodeb? Jo.
Já jsem si tam právě ty chodby taky všiml. Já chci vědět, jestli se potom ještě o to mám zajímat nebo ne. No, nevím. Takže já si přepálím 3 železa, co dělám páč, jeden by mě to vždycky mělo stačit. Ano, to je ono, to je No, ono, tady ještě tolik šup. uhlí. Gimme, gimme. Co? Tak, no, to já dám asi 36. Takhle. Když tady je uhlí. Tak buď rád. No, jsem rád. Ježíš, proč já přepravu železo, když já mám? Takže Z já těch můžu mít tři čest. enchanty. Varně, to budeš mi skoro celý brnění. To já jsem blbec. Hele, truhlo. Já si přepaluju železo. Když přitom mám z těch minecartů, z těch čestek. Asi půl staku. To je dobrý, ne? To je hodně dobrý. Přepravovat si čest železa, když máš přitom půl staku už vypálenýho. Vidíte, to bylo trošku fail, tohle toho jsem si toho nevšiml, toho železa. Jo. Ježiši. Aha, tady je točka, smůla. Au. A tady jsou kole, smůla. Takový Joker. Tak jako, mě tady chtěl zasypat štěrk, ale napadám na točku. A ti dám, že se mě pokusíš zabít. Nic nebude. Goro, tady je to ještě dole tak rozsáhlý v úrovni 29, jo, že... Já jsem ve 13 teďka, on tady redstony. No, ale ty Lávu. bys viděl, co tady je všechno za vchody, to je bludiště normální. Ale je to už proskoumaný nebo ne? Ne. Tak on říkal, že to je velký ten dům. Že si myslí, že to No. jsou prostě dva komplexy vedle sebe. Já si dovolím říct, že možná i tři. No, tři nevím. Ježíšku. Ale tak víš co? Já mám další spawner, lo. Na co? To jsou na No, na ty pavouky? pavouky. Ale tak víš, tak zase tak ukáž třeba souřadnice do videa. Okay. A víš co? Rovnou ty souřadnice napiš do chatu, jo? Jaký Jako máš? teďka? No? X, Y, Z. Jo, počkej, já jenom tady vytěžím milion uhlí. A mám level 36, jasně. Česku, jo? Jo. Ok. Ok. Co máš napsaný? Počkej, ještě těžím. Ok. Ono je tu toho fakt hodně. Ale to mě povídej, já to mám tady taky dost. Třeba z uhelných bloků mám stak a půl. To se bude pálit, panečku. No. Mohu se hodit. Už to máš vytěžený? Šták, nebo... Ještě ne. Prostě kolik tam toho máš? No, nemálo. Tak, Tak konečně. hotovo. Jo. Tak tam však napiš ty souřadnice, jaký tam máš někde v chodbě. Okay. Ty běž třeba někam do prostředka chodby a tam si napiš souřadnice. Víš co, pak se nabiješ portovat, protože já bych teďka chtěl, aby si sem šel, že já tady mám hodně redstoneu a uhlí, že bys to vzal tím forčným klupáčem. Tak jak chceš, tak ke mně portni. Moment, a to ještě tady doprozkoumám, protože tady je uhlí. Jako říkal, že tam to je hodně, to tady na to bude čekat ještě hodně dlouho. A právě myslím, že se tam potom portneš zpátky, ale tam to prozkoumáš. Jaká pojď spíš sem? To já mám skoro 36. No vidíš to.
Tak jo, tak pojď za mnou. No, co to je? To je padal cobblestone furt. Tak jo, ještě tak první, jak si ho vezmeš? Když chceš, tak něco hoď. Nebo třebu. Tady ještě tak první uhlí, tak jo, tak pojď zjít ještě, tady ve stropě. Vojš to? Nepočíš mě to? Jo, až získám 36, což je právě teď, tak ti to dám. Tady. Že já mám 29, takže si bychom se taky udělal 30. Okay. A ještě máš samou vůli. Já vím, jak to tady vypadá. Já jsem tady prosvítil, čili tady ta část, myslím, že je hotová už. Víš, to je nezvyk tady tím forčem krupáčem. Jak to je rychlý. No. Oproti tomu železnýmu. To je prostě skoro instantní oproti němu. Tak jo, tady je pak další. Kam jsi šel? Jo, tady. No, jsem říkal, kolik tam je redstone a všeho. Zlato jsem tady koukám našel za tím uhlím, takže tady je vidět lidi, že se vyplácí těžit všechno. Jo, tady je redstone. No, konstatuji, že mám dva staky a 16 uhelných bloků. OK. Což je jako už trošku extra. A tak jsem v nekonečný série, že tam mám dvě double chesty plný. No. Která už vlastně si začal na novo teďka. To jo, ale jako já se těch věcí tam nezbavím. Tam budou furt. No tak nejsi blázen, že jo? Tak já či přemýšlím, že tady ještě něco bylo někde. Ale já tu našel uhlí. Jo, tak tam ještě tak počkej, já tam potom do toho přijdu, já jsem tady ještě jenom voda a železo ještě nevytěžený. Tak já to vezmu. Okay, takže dneska uděláme 4 enchanty, což... Ty uděláš 4, ne? Co? Ty uděláš 4, ne? Ne, já udělám 3 a ty 4. Ale mám dia. No vidíš. A čestu. No tak to je. Ještě neobjeveno. To je double úspěch. A tady se spíš byl tým, že tady je ta voda tak divně zastavěná. Tady jsi nechal redstone. Čiže já vezmu ty dia ještě. OK. No takže já udělám 3 enchanty, ty 4, takže to máme hodně v chill. Jo, teda, je tady 8 kostek. Teda ty jeden a já 3, takže 4 dohromady. No. Tak jo, kolik je tady kostek? Až budeš dva, mít třetítku, čtyři, tak to půjdeme enchantnout a zapíchneme to. Jo, mě zbývá kousíček, já si myslím, že teďka vytěžím ty dia. Jseš tam furt potom u toho uhlí, když tak? Jo, jsem. Ale je vidět tvůj nick, čili tady jsem říkal, kde ty dia jsou. To dvě. No, takže tady 6 kostek, tak si tipni, kolik jich bude. 18. Dobře. 30. A padlo 14. To nevadí. Tak a tady ještě železo. A redstone pod ním. Tak já jdu za tebou už. Víš, co nás v Large Bounce nenapadlo? Nevím, co? Vytěžit v dolech ty koleje. To je jedno. Počkej, kde seš? Co nad tebou? Kus vám dostanu. Počkej, já to najdu. Jsem tady už. Tady je železo ještě. Kuk na strejdu. Ahoj. Jo, tady je uhlí. To je ono? Jo, to je ono. 34 level. Na chvilku bude 30,5. Ale redstone. Počkej, nebude tady ještě náhodou? Ne, nebude. To je jedno.
Tak jo, takže to je za všechno, nic jsi tady nenašel? Ne. Dobře, Takže já tady bych byla enchant... láva. Takže já bych enchantnul Počkej. Vidíš. Nejdřív. Já si musím vůbec zjistit, kudy se jak se dostat domů. Že musím někde zjistit souřadnice. Jo, to bych chtěl. A domů se jako do pavučiny, chácha. No. Ale to je páš, jak to bylo všechno kolem té trhliny, ty jo. Co říkáš? Je to bylo všechno kolem té trhliny, když se podíváš. Spawnry. Ty dia. Bylo, Tady no. A pěkně jsou. jsme to proskoumali za těch 45 minut. Není ještě tady něco? Ale je tady ještě něco. Ale minecart. Tak když chceš, tak si ho No. vyber. Já už jsem si jich dneska vzal dost. Co tam je? Lehkospírka. Tak to je hodně dobrý, protože tam Featherfalling, má... paráda. A Feather Falling tady si vyskytnu souřadnice, protože tam to ještě je hodně tam vzadu. Ale za to to beru, neberu mám plno. A Tak to beru. beru ty koleje, kdyby něco. Jasné, uchuji prázdný inventář blbostí, co nepotřebuju. Taky. A počkej, ty kobys můžeme vzít, ty můžeme přepálit. A ještě něco. A to je všechno z mé strany. Jo, tak já už tak Takže já zjistit bych... No. souřadnice domů. Okay, takže já bych enchantnul luk, chestplate a kalhoty a ty by si enchantnul co? Taky sobě luk. Tak jo, tak sobě luk. Tak jak ještě chvilku vydrž. Já už zjistit souřadnice. Já se tím připrav příkaz, jo. Jo. Jako Dominik. Na goro, no. Ne, jako Dominik na souřadnice. No ty se nejdřív portneš, ne já. Jako, já myslím, že ti to nariktu jako. No, to nechci pamatovat ty čísla. Tak jo. Tak jak chceš, tak máš to? Jo. Takže x je... Všechno to je kladný, jo? X je 3326. Y 78. A z je 2204. Jsme doma. Tak já jdu na tebe. A co tak jednou vymění? Korona Dominik. Paráda. Jo, ty čest, ty. Sadu vyprázdni. Jo. Ty čarovky si koukám vzal, takže to je dobře. Jsem Jo. zapomněl na začátku. Ty krása. No. A jak to vidíš ještě? Tak nějak do budoucna, když si můžeme zabrousit. Ale teď fakt nevím, kolik dílů A já ještě. jsem uklidil ten krumpáč. Vezmu luk. Lapis mám, takže to nepotřebuju. Uklidím knížku z Infinity. Ráda Infinity. Tak jo. Tak já si vezmu Cobblestony. nějaký diamanty, protože... Ok, já uklidím cobblestony. Dřevo, kde je dřevo? Kde je dřevo? Ale můžu najít dřevo. Ne, to jsou výrobky. Ale počkej, tady můžu uklidit zlato. Tady můžu uklidit železo. Kde je dřevo? Dřevo tamhle, tady, u zlata. Jo. Tohle... Pec. Pec bude k šutrům. Je ze šutru. Já tady všichni konce pět je. Nametag, kam mám dát nametag? Do mob dropu. Jo, tady jsou Jo. tři. Golden apple, kam mám dát golden apple? Golden Apple do příprav na draka, takže do toho sedlo. Do jakého sedla? Tamhle, jak je to sedlo diamantový. To je brnění, ale. A tak Také, tak tam brnění. je. A diamanty 14. Ty už jsem svoje uklidil? Jo. Takže máme staka 46. Tak jo, lapis, nechám si 3. Uhlí. No a za tu chvilku jsem nazbíral nějakých 5,5 staků uhlí. Za tu chvilku, co jsem ten krumpáč měl.
To je dobrý. A jdu přepálit, tak měš takové, co máš na přepálení, železo, zlato a tak. Já tam jdu s tebou, takže. Tak je to hoď. Zatím můžeš jít třeba enchantovat potom. OK. Tohle dej do toho. Lapis máš? Tak to je vše. Máš lapis, když tak? Jo, ten si vemu. Nezapomeň, že potřebuješ enchant krát 3. Takže 9 lapisů. Jestli budeš dělat 3, tak jo. Chestplate a kalhoty. Oh. Cover me with diamonds. Jak to je v češtině? Pokryj mě diamanty. Tak to je doslovný překlad, no. Takže na přepálení teda máme 3, 4 a čtvrt taku železa a 58 uhlí. To je dobrý. No, ta uhlí zlata. To je dobrý. To bude železo. A zlato. Dobrý, tak já jdu. Uklidil si ten krumpáč? Jo. Jdeš enchantovat? Jo. Tak já ještě tak jdu první. Já mám akorát ten luk. Unbreaking 3. Aha. Dobře. Za 30 level. Tak to se jo, tak platí. Si tam hoď ten infinitiv. Vidíš, to můžu. To mě vyjde, to bude tak jeden, dva levely. Já jdu enchant, no ten luk. Teda já. A mrknu se, jestli máme ještě nějaký jiný enchant, třeba power. Ohoho. Kolik? Co jste stál? Power 4, flame a něco, v češtině to pružné lučiště 1, to nevím co je vůbec. Co? Jo, knockback, nebo prostě to jaké odhazuje. A když tak potom hodíš, já se na to mrknu. Až mending nechci, já se chci mrknout, jestli tady mám ještě nějaký náhodou. Tak na kalhotech máme Protection 4. Hele, a Unbreaking 3. Dominiku, my máme dvě knížky z Infinity, či já ti tu jednu přinesu. OK, tak to beru. Gimme, gimme. Už běžím. To je tak ti... jeden nebo dva levy to spojení s tím Infinity. Či dobrý, či máme Lucky z Infinity. Jo, jinak máme mega dobrý, nebo já mám dobrý kalhoty Protection 4 a Unbreaking 3. Oj. Tak já ještě tak jako první. Šup, šup, no 4 levely, pojď. Tak aspoň tam ta Infinity. Tak já ještě enchantu ten chestplay. A za chvilku se nám taková teda rozbije, už praská. Hohu, tak a na chestplaytu mám Unbreaking 3. No. To, že když tě někdo hitne, tak mu to dá ránu. No, dvojka. A Protection 3, tak to je hodně dobré. Ukážeš mi to, co jsi naenchantoval, teda co můžu vrknout. Počkej, že se spojí, ne? Ten luk. Jo. A ukážeš to ještě potom, co jsi naenchantoval. Jo. Tak jo. Ty jsi mi hodil teda ten Infinitiv, jo? No jo, máš, ne? No, mám. Tak vidíš. Kolik to stálo? 4 levely. A paráda, tak mi to ještě tak hoď, co máš? To můžu roky mrknout. Ah. O, pěkný, taunt a... O, máš pěkný look, já bych se vám ještě potom přidal power. A bude mi to asi stačit, protože tam mám to unbreaking, takže mě vydrží aspoň. Mhm. Tak jak tady to ještě tak máš, čili... Jo, tenhle je tvůj. Kolečko jich možná mohl máčkat. Místo Včka, tak jo. Jen to uklidit a ukončíme to. Jo. A mám 23. level, což je dobrý. A jaký mám 23. a půl. Já a malinko. Tak a co máš plán na příští díl? Už máš něco vymyšlenýho? Asi bych šel ty dole ještě do proskouma, protože oni tam ještě nejsou úplně do proskouma. Tady máme knížku Smenting, paráda. Tak to je hodně. Jo, vidíš, to si možná mohl dát sem, co? A tohle strčíme sem. Co tady to je osud, tač. Tak jo, čili... Teoreticky v příštím díle se to enchantuje tvoje brnění a možná se udělá ještě jeden enchant ke mně. Nebo dva. Uvidíme, jak to bude vycházet. Možná dva, no. No, a jak dlouho to vidíš? Já myslím, že tak ještě asi... 6-7 dílů a... Já na draka, si, ne? Já si typuju 5 dílů. Tak jo. Takže tak pojď nahoru, ať to ukončíme už, to je natažený dlouhý. Jo. Kolik natáčíme? 55 minut. No.
Hodinový díl, no, ale zase takový čilovací do někdy. Šlovací na pohodu, hodně jsme to udělali, díky těm enchantům. A jsem rád, že jsem našel tu druhou knížku z Infinity, to máme. No, takže máme oba Infinity, takže stačí jeden šít. Já si vždycky beru stát, když už to tam zabírá to poličko, ať to je plný teda. Tak čo je screen máme, čili to taky nemusíme a... Tak děkuji, to tam dnešek ukončíme. Děkuji na skrytí, doufám, že se vám to líbilo, pokud to vám zapojíte ohodnotit. Rádi se vaše noci přečteme, no. Příští díl teda pojďme se ještě do těch dolů, tak jak jsem teďka k konci našel tu část, která ještě byla prozkoumaná. Títer hry, tak jo. No a to se tam někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau, čau.